startovní listina, nový koncept soutěže a nevyzpytatelné počasí. Taková byla ve zkratce 21. rally Železné hory. Udělejte si pohodlí, reportáž ze 4. podniku Českomoravského poháru rally 2022 právě začíná. Nejdříve se prolétneme nad servisní zónou, která byla zaplněna do posledního místečka. Aby také ne, do závodu totiž odstartovalo přes 140 závodních speciálů. Ředitelem soutěže je Marek Šimík, který je zároveň šéfem celého šampionátu. Právě on nám přiblížil, jak velká změna tratě byla pro letošek připravena. Já si myslím, že poměrně výrazná, protože jsme chtěli změnit koncept té soutěže. A tři rychlostní zkoušky, které se jezdily dříve, jsme doplnili čtvrtou. Tím pádem jako jsme absolvovali ty jednotlivé úseky dvakrát, takže pomohlo to odlehčit samozřejmě vesnicím i celkově délce toho podniku. Bohužel je to náročnější samozřejmě na pořadatele, na ten počet těch lidí, co to musí zajistit a finance. Ale jsme rádi, že jsme to zvládli a že se to podařilo zorganizovat a odjet. Pravá 5 nahoru, do levé 4 a bude 120, šotol na pravou 2. Trať měřila necelých 63 ostrých kilometrů a při konceptu 4x2 rychlostní zkoušky čekala na závodní posádky pouze jedna zastávka v servisní zóně. Na stavbě a přípravě trati se podílel Libor Kubista, který zároveň usedl na sedačku spolujezdce v tomto voze Audi vedle Pavla Koukola. No, nevím, jestli to chci dělat ještě jednou, tím, že zároveň závodíme, ale snažili jsme se to postavit tak, aby se to posádkám líbilo a myslím, že ty tratě nejsou špatný. Vynucenou změnou bylo to, že se letos muselo závodit v neděli z důvodu kolize termínu s cyklistickým závodem. Sobota tedy patřila na Chrudimsku horským kolům a v neděli už buráceli motory závodních strojů Českomoravského poháru. Nutno říci, že nebýt této skutečnosti, odjeli by se letošní Železné hory na sucho tak, jak si některé posádky po propršené Radouni přáli. Tak já bych asi chtěla sucho, já bych chtěla nějaký Azuro 30, aby byl konečně hezký. Ještě než se začneme věnovat průběhu soutěže, pojďme si opět představit další nováčky šampionátu. Vůbec poprvé nakoukl do světa opravdové rally Dominik Pluhař společně s Matějem Roubíčkem. Do Chrudimi přijeli ze Světlé pod Ještědem s vozem Volkswagen Golf. Začínal jsem ještě úplně bez rámu, když tohle auto bylo ve své podstatě zero, když tak řeknu, jenom s trošku větším výkonem a pár blbostma, tak jsme jezdili právě s Metfárou. Pojď, vole. Tak jsme jezdili do Bělý a do Sosnový a na takový ty amatérský kapy a rally Hradec Králové a Dělesty. Pak vlastně padla myšlenka do toho dáme rám, už to prostě bude vyloženě závodní auto, to jsme udělali 2020 a začal jsem si kopce. Tam jsem na Krušnohorském poháru udělal dva tituly, 2020 a 2021 a chtěl jsem zkusit něco jiného dalšího, takže auto jsme předělali, na, aby mohlo na soutěže a v podstatě to jedem zkusit. Rally jsme nejeli v životě a kluci si rally užívali od samého začátku, tedy od přejímek a hlavně psaní rozpisu. Kolik jsme ujeli metrů, než jsme zabloudili? Asi tak 150 metrů za startem první RZ-ty, tak jsme jeli rovně místo, tady jsme zatočili. Tak to se nám úplně nepovedlo, ale pak už to docela šlo, sem tam jsme se chytli někoho, kdo jezdil za náma a bylo to docela v pohodě. V soutěži je ale potrápila technika a bylo z toho poslední místo ve třídě A6. Důležité jsou ale nasbírané zkušenosti. Líbí se mi, jakým stylem to tady chodí. Je to taková rodinná přátelská atmosféra. Nehraje si tady nikdo na nic, je to takový pořád prostě přátelský, hezký, jako pořád amatéři, ale na úrovni, jak bych to řekl. Hrozně se mi tady líbí, já jsem tady vlastně den, že jo, ale jako první dojem úžasný. Nepříjemným překvapením pro několik desítek posádek byly 30-vteřinové penalizace za nedodržení pravidel při najíždění. Mnozí si tak zkomplikovali soutěž ještě před samotným startem. S číslem 1 odstartovali do deštivé ranní sekce Ondřej Bysaha s Imrichem Ferenčem. S i20 R5 byly velkými favority na vítězství.
Pronásledovat je určitě chtěli Martin Šikl s Petrem Vilímkem s Evo 9 nebo Lubomír Světínský s Radimem Šimčíkem na Subaru. Poslední jmenovaní to ale přehnali hned v první RZ-tě a bylo po nadějích na dobrý výsledek. Na rychlostní zkoušce číslo 1 došlo k několika dalším výletům mimo trať. Nejhůře dopadla posádka Radek Škvára a Roman Švédík z Lančí Delta, když došlo ke zranění spolujezdce. Nešlo o nehodu z vysoké rychlosti do nějaké pevné překážky, ale mělo dojít o vlastně ránu ze spodu vozidla do podlahy, kdy samozřejmě sedadlo a páteř jakoby dostane nějaký náraz. Za celou naší redakci Motorsport Review přejeme brzké uzdravení. V polovině soutěže vedl očekávaně Bisaha o 18,5 vteřiny před Šiklem. V předokolkách všem ujížděla polská posádka Maciej Spichalowicz a Lukáš Veške z C2R2. Nejrychlejším historikem byla v polovině závodu tato 130 s posádkou Martin Gder a Radek Sladkovský. V polovině závodu jsme s naší kamerou nakoukli do seskupení a rozbahněného servisu. Josefa Filipa jsme se zeptali, zda očekával, že po třech odjetých závodech bude průběžným vedoucím třídy A3. Na Železných horách monoty četl Vladimír Štindl. Jsme celkově překvapení, protože spíš jsme našli auto v garáži před Hořovicem a vytáhli jsme to, udělali jsme servis a jeli jsme, takže nás to určitě překvapilo. Jaroslav Janoušek s Michalem Netřebou v Seatu, ti byli před závodem zase průběžně na prvním místě bodování dieselové třídy A6. No, spíš jsem v to doufal, no. Máme nový turbo jsme vyvinuli a takže víceméně v Radouni bylo poprvé nasazený, tam nám padla převodovka, takže teď je to poprvé, co vlastně všechno funguje tak, jak má. A zatím je to dobrý, no. Auto funguje krásně, jede se nám hezky, je to tu hezký, krásný rychlostky. Oba jezdci se shodli v tom, že zmoklý závod jim spíše vyhovuje. Všeobecně mi asi voda nevadí, ale tady jako Pardubicko, ty asfalty jsou hodně slitý, klouže to hodně, takže hodně opatrný, no, jsme. Sedíme to perfektně, no. Je to docela záludný, někdo s tím má problém. Klouže, to jsou tam takový ty černý lesklý místa asfaltu, vyteklýho. Tak tam je to teda zákeřný, tak je potřeba to ohlídat, ale jinak se dá docela jet, no. Josef Urban a Jan Fischer, ti už tak spokojení s podmínkami na trati nebyli. Mokro je dost, ale nedaří se nám vůbec. Jsou to jako brutální podmínky, je tam dost jako mokro a hlavně ten lesklý asfalt, to je zrádný dost. Moc mi to upřímně nesedí, všichni mě dávají docela na prdel, jsem z toho nešťastnej, ale budeme se muset polepšit v druhém kole. Oblíbený vodič žluté škodovky bohužel zakončil své účinkování v závodě pár desítek minut po našem rozhovoru na rychlostní zkoušce číslo 5, kde urazil kolo o obrubník. Škody na autech počítali i další posádky. Chtěli jsme udělat trošku něco pro diváky ve vracáku a balík byl moc v silnici. Nic, koukal, ten mi nadával celou dobu. Koukám a nestačím se divit. Ještě než si připomeneme, jak to v Chrudimi dopadlo, pojďme se podívat na jeden zajímavý comeback. Po více než dvouleté pauze se v letošní sezóně do kolotoče poháru vrátil Roman Vlas. V polovině závodu si držel druhé místo ve třídě A3. No tak my jsme víceméně už po té delší pauze měli takový spíš velký natěšení, takže jsme chtěli se zpátky vrátit do toho. Dřív jsme vlastně podporovali Tomáše, jo, takže teď jsme se vrátili zase na tu naši starou kolej, no, ale vzhledem k tomu, jak to auto dlouho stálo, tak s tím teďka docela bojujeme, aby jsme to nějak jakoby uvedli zase do provozu schopného stavu, no, aby to drželo. Takže spíš je to jakoby unavený z dlouhého stání to auto. No. Roman Vlas s navigátorkou Markétou Kuderovou se do ČMPR vrátili s úzkou kytovou Octavií. Teď tam máme nový motor, tak by tam mělo být snad nějakých 270-280 koní, takže jsme trošku zlepšili motor, postavili nový, jak nám nedržel a pořád to má ještě dětské nemoci. No. Pořád vylepšujeme a to, co vylepšíme, tak se nám jakoby nedaří ještě vychytávat. No. Motor této Octavky dokáže točit až 9000 otáček. Zajímalo nás, zdali má jezdec zmapováno, kolik takových aut ještě vůbec existuje.
Auta ještě jsou, určitě. Jsou i ty široký fabrický, tohle jsou vlastně ex-cupový auta, okruhový, ale moc jich asi není. No. Jako, co vím o těch širokých, jak to mají většinou schovaný jakoby investici. No. Posádka bohužel cíl dobře rozjetého závodu nespatřila. Odstoupila při 6. RZ na závodu převodovky, konkrétně stálého převodu. V druhé polovině závodu se už počasí umoudřilo. Podívejte se, jak rally Železné hory dopadla v jednotlivých třídách. Nejrychlejší mezi historickými vozy byly nakonec na 20. místě absolutně Jihočeši Michal Strejt a Denisa Littnerová s vozem Škoda 130L. Pátí absolutně a zároveň jako nejrychlejší z předohrabek dokončili soutěž Poláci, Spichalovič a Veške. Na vítěze ztratili 2,5 minuty. Čtvrté místo si vyjela dvojice Jan Sedlák a Jiří Katrňák. Se svým Subaru Impreza 22B dorazili do cíle se ztrátou 2 minut. Minutu a půl ztratili na vítěze Michal Kopáček s Jiřím Kalkusem a se svým Subaru obsadili 3. místo. Výsledek dobrý, na podmínky ty byly velice těžký a my jsme se to užili perfektně, téměř bez krize. Přesnou stopu jsme jeli podle instrukcí našeho pana učitele, který vždycky razí heslo lepší stopa, než být někde v Pangitu. Takže tím jsme se řídili a mě baví mokro, já to mám rád, jo, mě to baví na mokru, na sněhu. Dneska nesněžilo teda, jenom pršelo, ale i to bylo dobrý. Samozřejmě nás zajímalo, kdo je tím panem učitelem. Pan učitel, to je taková tajná osoba, která se tady vyskytuje někdy jako na těch závodech, jako je možný ho potkat. Dneska bohužel nedojel, technika selhala, ale věřím tomu, že auto dá brzy do pořádku a zase se tady potkáme. Na druhém místě dokončila Železné hory dvojice Martin Šikl a Petr Vilímek z Mitsubishi. Na vítězného Bisehu ztratili něco přes 0,5 minutky. Na Reslově náměstí v Chrudimi jsme požádali o hodnocení soutěže absolutního vítěze rally Železné hory Ondřeje Bisehu. Překvapivě krásné RZ-ty, nebo překvapivě. Jsem zvyklý z mistráku, z velkého, a myslel jsem, že tady ty rychlostky mají trochu nižší kvalitu, řekněme, jsou rychlejší, mít zatáček, ale bylo to moc pěkný. My jsme se trochu trápili, protože mi neodmlživalo okno, jenom půlka, tam je elektrický a tam jsou nějaké 2 body asi. Takže když pršelo, tak to bylo hrozný, protože první rychlostku to ještě jsme nebyli tak mokří, tak to ještě šlo a druhou, třetí, čtvrtou jsme neviděli nic. Tak nás trápili kluci a pak už docela dobrý po servise, přestalo pršet. Ondřej Bisaha se gentlemansky vzdal bodů do ČMPR. Plný počet tak bral Martin Šikl a díky tomu, že Lubomír Světinský dokončil soutěž až na 14. místě absolutně, nejspíše se o letošním titulu ČMPR rozhodne až na rally Kroměříž, která uzavře letošní sezónu. Hornoslezská rally byla bohužel z organizačních důvodů zrušena. Naše reportáž se blíží ke svému konci a to znamená, že nás čeká poděkování ředitele soutěže a možná i nějaký ten vzkaz a pozvánka. Určitě bych rád poděkoval všem těm lidem kolem té soutěže, protože ten tým se rozrostl, omladil se a všichni tomu dali o měsíc víc práce a pořád si myslíme, že je co zlepšovat a někam posunovat. Dneska navíc teda počasí do toho promluvilo, takže to bylo místy kluziště, že jo, hladké asfalty. Takže pro ty, co plakali, je to ode mě vzkaz, je to škola pro to, abyste v zahraničí byli úspěšnější.
Českomoravský pohár Rally 2022 bude zakončen poslední soutěží, kterou bude netradičně o prvním listopadovém víkendu čtvrtá Rally Kroměříž. Když to dobře dopadne, jakože lidi nám to nějak povolujou, tak by to mohlo být velký a bude to zase dvoudenní a myslím si, že si každý přijde jakože na svoje. A určitě jako zveme všechny, snažíme se to udělat tak, aby jsme vzali co nejvíc posádek, tak snad to dobře dopadne. No a snad se uvidíme. Určitě ano. My přivezeme opět několik kamer a vy si přijďte buď zazávodit, nebo zafandit svým oblíbeným posádkám.